Víte, jak můžete změnit minulost? Takže změníte budoucí minulost. Seš v práci, která tě nebaví, která ti nedává smysl. Do kolika bys tak chtěl pracovat? Zjednodušme si to 45 a řekněme do 60. Takže 15 let. Tuhle tu chvíli máte před sebou 15 let pracovního života. Někdo možná 20, někdo možná 30. Takže do 60 chcete pracovat, pak už si chcete užívat života. Teďka vidíte, kolik máte roku života pracovního, kolik potom řekněme nějakého aktivního, co si chcete užívat života, sportovat do 75. A teď se zamyslete nad tím, jak dlouho už zůstáváte v tom, v čem nechcete. 10 let? 10 let jste v zaměstnání, který nenávidíte? Teď se na to podívejte. 10 let si říkáte, že s tím něco uděláte. 15 let máte před sebou. Jak dlouho chcete odkládat? Už 2/5 toho, co jste chtěli odejít, jste odprokrastinovali. Tenhle rok to nejde. Příští rok také ještě ne. A takhle vám to bude ubývat. Udělejte si ty papírky. Dejte si je někam, kde je furt uvidíte. Dejte si je na ledničku. Možná na Silvestra se podívejte znova na tenhle ten papírek, na ten zelený, na ten první zelený a řekněte si, jestli jste ochotný ten rok nechat proměnit v růžový. Jestli jo, udělejte to. Já neříkám, že nemáte. Ale ať je to vaše rozhodnutí, ať vám to neproteče skrz prsty. Klidně si to můžete rozdělit ještě na další části, na čtvrtiny. První čtvrtletí pryč, další čtvrtletí pryč a postupně během chviličky zmizí. Proč já jsem ten minulý rok už nezačal něco dělat? Proč jsem neodešel z toho zaměstnání, který nesnáším? Proč? Změňte budoucí minulost. Už teď můžete začít pracovat na tom, aby za rok jste si řekli, co jsem udělal se svým životem tenhle rok. Ten jsem pracoval tak, jak jsem chtěl. Padal jsem, bojoval jsem, rval jsem se, ale stálo to za to. Další rok jsem dělal něco, co jsem chtěl. Další roky jsem dělal něco, co mě bavilo. Rozhodněte se, jestli chcete žít v zítralandu. Zítra se do toho už konečně pustím. A nebo jestli chcete žít dnes. Jestli dneska a zítra a pozítří chcete žít život, jaký jste se vybrali, jaký jste se rozhodli. Je to jenom na vás.